Přeji vám hezký den a vítám vás u videa, ve kterém vám představím kurzy Žlutá sova. Já jsem jejich autorka, moje jméno je Michála Peterková a jsem psycholožka. Kurzy Žlutá sova jsou určené pro lidi, kteří trpí stresem, nervozitou, sníženým sebevědomím, nějakými lehčími depresivními a takovými neradostnými stavy. Když už člověk má takovéto potíže, tak se většinou snaží nějak řešit, například si vyhledá informace v knížkách. Některé knížky jsou velice kvalitní a moudré, ovšem bohužel málo kdy pohnou člověka k akci. Většinou si je člověk jenom přečte, tak jako pokývá hlavou, jaké moudré věci se tam dozvěděl a tím to jaksi také končí. To kurzy Žlutá sova tak jednoduše nedovolí takovouhle ignoranci, protože jsou právě interaktivní a nutí, aby si člověk všechno zkoušel v praxi a různými interaktivními cvičeními ho vedou k sebepoznání a tak podobně. Další možností je vyhledat služby psychologa. Protože lidský kontakt je nenahraditelná záležitost, tak podle mě právě najít si dobrého psychologa a popovídat si s ním ta nejlepší možnost. Ne každý ovšem se chce svěřovat se svými věcmi cizím lidem, pro někoho je také psycholog nedostupný a pro někoho je drahý. Kurzy Žlutá sova opět kompenzují tyto nedostatky tím, že jsou online, tak jsou dostupné 24 hodin denně, z pohodlí domova stačí jenom počítač s připojením na internet a pokud jde o tu cenovou dostupnost, tak tam by taky neměl být žádný problém, protože Žlutá sova je velice levná, je to úplně za zlomek ceny, kterou by člověk zaplatil za konzultace s psychologem. Co je obsahem kurzu Žlutá sova? Taková ta nejzákladnější součást, čeho tam je nejvíc, jsou interaktivní cvičení. Ta jsou zaměřená na sebepoznání, jsou tam i nějaké testíky. Ten kurz vlastně dotváříte sami, protože tam neustále vás vyzývá, abyste tam něco psali, odklikávali, přemýšleli nad něčím. Poskytuje vám ten kurz také zpětnou vazbu. Takže jestli jsou kurzy Žlutá sova nějaké, tak jedním slovem se dá říct právě to, že jsou interaktivní. Dále tam potom najdete informace, které jsou v dané oblasti takové základní a potřebné. Těch informací tam není mnoho. Vůbec se nemusíte bát, že byste museli z obrazovky číst nějaké dlouhatánské pasáže nudných teoretických textů. Je tam těch informací právě tolik, kolik člověk potřebuje, aby se zorientoval v té oblasti, o kterou se zajímá. Žlutá sova také obsahuje vždycky nějakou nahrávku ke stažení, minimálně jednu. Obsahuje také tipy právě pro pomoc v té dané oblasti, které se týká. No a aby právě člověk zrovna převáděl do praxe to, co se dozví, tak každá část toho kurzu také obsahuje úkoly, které právě navrhují, jak zapojit ty určité změny do té životní praxe. Pojďme se přímo do kurzu Žlutá sova podívat. Po přihlášení se dostanete na stránku s nápovědou. Věřím tomu, že vám bude stačit přečíst si nápovědu pouze jednou, protože obsluha toho kurzu je opravdu velice snadná a program vás sám vede tím, co je potřeba udělat. Tady v tomto sloupečku máte přehled jednotlivých hlavních částí kurzu. My je tady nazýváme dny a to proto, že v ideálním případě zvládnete za jeden den udělat právě tu jednu část. Můžete ale zvolit i pomalejší tempo. Práce na tom jednom dni vám zabere zhruba 20 až 30 minut. Takže poté, co na ten příslušný den kliknete, tak se dostanete na jeho začátek anebo eventuálně tam, kde jste svoji práci přerušili. Protože toto je první den, tak nám tady začíná nějakými testíky. Já je tady jen tak náhodně odklikám. Samozřejmě tyhle ty vstupní testy potom poskytnou nějaké informace, se kterými se dále pracuje. Takže takhle tam něco nacvakám. Dozvíme se vyhodnocení a pokračujeme dále. Tady je ta informační část. Zrovna tahle je tedy ve formě videa. S
tím, že pokud byste toužili po klasickém textu, tak u každého videa je potom textový přepis ještě toho, co se v tom videu probíralo. Tak, poté, co si poslechnete video, které v tomto případě má 9 minut, tak budete pokračovat zase dál. A přecházíme tady na takový tip, co se dá podniknout pro sebe, vysvětlení proč, k čemu je to dobré, nějaké otázky na pochopení a potom zase prostor, kde si můžete něco zapsat. To, co si třeba dnes do toho kurzu zapíšete, tak se vám připomene za nějakých třeba 5-8 dní, budete s tím zase znovu pracovat. Tak a na závěr každého dne, každé té části, dostanete nějaké úkoly, které vám pomůžou ty užitečné věci právě přenést do vaší běžné životní praxe. Všechny úkoly vám přijdou vždycky na e-mail, takže nemusíte mít strach, že někde zapomenete nebo že si je musíte někde poznamenávat. Zrovna tak vám přijde, až dokončíte celý ten kurz, všechny ty dny, tak vám přijde na mail dlouhatánská rekapitulace všeho podstatného z toho kurzu a také všeho, co jste si tam sami zapsali. Takže opět není potřeba si nic někde poznamenávat a strachovat se, že ty informace zapomenete. Všechny je budete mít potom k dispozici právě díky té PDFce, kterou dostanete. Počínaje rokem 2017, obsahují také kurzy ještě velice dlouhou, konkrétně 60-denní e-mailovou podporu. To jsou takové zprávy, které připomínají takové ty zásadní věci, dávají určité tipy, kde se ještě nad sebou zamyslet. A jejich účelem je právě, aby po skončení toho kurzu to nedopadlo jako s tou knížkou, že člověk tak jako rád si to prošel, ale vlastně tím to skončí. Ta dvouměsíční podpora už je dost dlouhá na to, aby právě takové ty nějaké věci, které vás zaujaly, které jsou pro vás podstatné, tak abyste je opravdu uměli do svého života zapojit, protože jedině tak vám může ten kurz nějak pomoct. Takže jak vidíte, obsluha kurzu Žlutá sova je velice intuitivní a jednoduchá. Když jsem na začátku mluvila o tom, že kurzy jsou cenově dostupné, tak to platí. Cenu pro konkrétní kurz se vždycky dozvíte po té, co kliknete na podrobnosti k danému kurzu. Ta cena vždycky za celý kurz bude nižší než běžná cena jediné hodinové konzultace u psychologa. Je to skalkulováno úmyslně takhle nízko, aby si kurzy Žlutá sova mohl dovolit úplně každý. Tak, pokud vás nějaký kurz Žlutá sova zaujal, tak klikněte na jeho název, dostanete se na stránku s podrobnostmi, pak už se stačí jenom zaregistrovat a dostanete se dovnitř kurzu. Já vám děkuju za zájem o kurzy Žlutá sova a mějte se co nejlépe.